mamãe e dizem que convidá-los. Está aqui, bom. Mamá ve dedo vi. Y papá tiene chico. Julina, jdi. Tady za náma, pojď. Ahoj! Ahoj! Zamávat! To je super. Ne, to je tam má zadeček. Ocas. Jo. OK. Tak jo. Tak gratuluju. Čau. Odvábil, Kubo, ty jsi nám odvábil prasátka. Pojď sem, Zemičko. Prasata. Na. Podívej se tady do prasátka. Podívej, tady jsou prasátka. Nedávej tam ruky. No, ruky tam nedávej. Tady je prase. Podívej se. Ne, tam má čumáč.
Mladíc je. On má strašně velké zuby. A on by ti tak posl do toho prstečku, že? Tam jsou kozičky, pojďte se pojít na kozičky. Toč a toč! Olej, ještě! Toč, prudko! Pojď za mnou, pojď! Zamáváš mi. A na druhou stranu zatoč, na druhou a plný, ještě plný. Víc, ještě víc, ještě víc. Tak, ještě víc, zaber. Zatoč, těsně tak. Vedle. Tak, to je ono. A na druhou stranu. A zas na druhou. A to je ono. Tak a drž. A zas na druhou. Na druhou. No, kdyby to vyšlo. Jáš vír. Kde je machrovina, že? Myslím, že pro děcka to tady úplně nejlepší.